Dámy a pánové, dovolte mi, abych na závěr dnešního náročného dne se pokusil upoutat vaši pozornost naším velkým výzkumem. Trochu si na to jen proto, že se jedná o projekt, který, dovolím si říci, je trochu odlišný od těch ostatních velkých výzkumů zde prezentovaných. Jedná se o výzkum, který probíhal v letech 2010 až 2015 v západočeském klášteře premonstrátů v Teplé. Ten projekt výzkumný byl velmi úzce svázán s takzvanou vzorovou obnovou podstatné části toho klášterního areálu, která se týkala především budov konventu a prelatury a přilehlých prostor na tom jihu, tedy takové, řekněme, nějaké jako větší poloviny areálu. Ten projekt byl specifický především tím, že od počátku to zadání znělo tak, že se nejedná o nějaký totální výzkum památek, které by překážely v realizaci nějakého stavebního záměru, ale naopak požadavek investora a posléze i památkové péče byl takový, aby ten výzkum vlastně velmi úzce zasahoval a účastnil se celého toho projektu obnovy, celého toho procesu obnovy, především tak, aby zpřesnil podklady a dodal přesné podklady pro stavební realizaci té památkové obnovy, aby úzce spolupracoval na řešení vybraných stavebně technických problémů. V daném případě se jednalo především o řešení stavební vlhkosti, která tam byla velmi podstatná. Konečně, aby se podílel na určité řízení rizik celého toho projektu a pomohl vlastně s celou tou administrací toho záměru. A v neposlední řadě se počítalo i s tím, že ten výzkum vlastně vytvoří jakousi bázi pro prezentaci toho objektu po té obnově. Tady je třeba říct, že premonstrátská kanonie vlastně je objekt, který od počátku, od svého založení do dneška patří řádu premonstrátů, je využíván premonstráty s jednou malou výjimkou, a to je období od akce K v roce 1950 do restituce v roce 1990. My jsme vlastně na ten požadavek reagovali výzkumným projektem, jehož základní harmonogram, základní časovou osu vidíte vlevo, tak jak je zvykem u našeho pracoviště, tak vlastně ten výzkumný projekt sestával jak z kroků stavebně historického výzkumu, tak z kroků výzkumu archeologického, přičemž realizace těchto dvou, řekněme, disciplín byla vzájemně provázána, prováděna průběžně v rámci jednoho týmu. Ten projekt vlastně sledoval tu stavební obnovu od předprojektové přípravy, to je ten stavebně historický průzkum a zjišťovací archeologický výzkum, až po tu realizaci stavebních prací v letech 2011 až 2015, která tedy se odehrávala ve dvou etapách záchranného archeologického výzkumu, s kterým souběžně provázaně probíhal loukový stavebně historický průzkum. Na těch etapách archeologických, zjišťovací archeologický výzkum a na části toho záchranného archeologického výzkumu se podílela Západočeská univerzita v Plzni. Na tom obrázku vidíte vlastně data, nebo jsou zobrazena ta číselná data, z kterých vyplývá, že se jedná o v rámci výzkumu klášterních areálů jeden z největších projektů, nejen tedy v České republice, ale zřejmě i ve střední Evropě. 460 sond a 22 000 metrů čtverečních prozkoumané plochy, myšleno tedy plochy sond, kubatura tam spočítána není. To zelené je rozsah zjišťovacího archeologického výzkumu, to modré je první etapa záchranného archeologického výzkumu, to červené je potom ta rozsáhlejší druhá etapa záchranného archeologického výzkumu. Metoda výzkumu, nebudu to složitě popisovat, jenom bych vypíchl ty základní charakteristické principy. Samozřejmě tlak na poměrně rychlé provedení prací, ale především, a to souviselo s tím zadáním, na vlastně rychlé předávání výsledků, to znamená rychlé zpracování výzkumu.
a mechanismus nějakého rychlého předávání tak, aby ty výsledky mohly být využity v průběhu té stavební obnovy. To je jedna ze základních charakteristik. My jsme na to vlastně reagovali tak, že jsme postavili jako poměrně rozsáhlý tým. Je tam napsáno 20 archeologů a historiků architektury. Počítáno ve všech těch etapách, dohromady se na tom podílelo a celé to bylo nastaveno tak, že souběžně s terénními pracemi probíhalo zpracování a potom tam uvidíte ještě ty časové horizonty, skutečně se podařilo v nějakém roce po dokončení posledních terénních prací mít zpracováno vše do nálezových zpráv. Celkem 9 rozsáhlých nálezových zpráv podle typologie ekologie Pešky, dnes ráno tady zveřejněné, se jedná o důkladné katalogy důkladné katalogy vlastně dokumentace s nějakým rámcovým odborným vyhodnocením, to znamená, řekněme, úroveň 2. Zároveň a to je vlastně způsob, který jsme jako vytyčili pro potřeby orientace v tom velkém množství rychle přibývajících dat. Opřeli jsme se o takzvanou sekvenční metodu vyhodnocení a stanovili jsme si 4 fáze vlastně vyhodnocení, tak aby jsme se v těch datech nestratili, aby jsme dokázali správně formulovat a přehodnocovat otázky výzkumu. A dokonce součástí vlastně toho záměru bylo, že druhá a třetí úroveň toho sekvenčního vyhodnocení výsledků byla poměrně rychle publikována formou předběžných zpráv v časopise Památky západních Čech. Otázky výzkumu. Otázky výzkumu předem definované na začátku projektu v roce 2010 jsou takové, jak by asi definoval každý. Mikrorelief v klášterním areálu, prostorové uspořádání, zástavba středověkého konventu, postup, proces vlastně proměny středověkého kláštera v ten vrcholně barokní komplex a tak dále. To, co je důležité, ukázalo se, že prostě tím předdefinováním otázek na začátku projektu nevyřešíte úplně vše, protože my jsme v tom období 2011-12 museli přikročit vlastně k definici dalších dodatečných otázek, protože se ukázalo, že ta pramená základna je větší, než jsme čekali a umožňuje nebo ukazuje, směřuje naši pozornost na další problémy, především tzv. Předklášterní horizont. Kromě prostorového uspořádání středověkého konventu se ukázalo, že ty prameny jsou i vlastně k rekonstrukci architektonické a umělecké podoby té stavby. A konečně vlastně renesanční a barokní stavební etapy, o kterých jsme z toho nedestruktivního stavebního historického průzkumu nevěděli dohromady vůbec nic, tak se ukázalo relevantní řešit na základě toho plošného archeologického výzkumu. Já bych teď velmi stručně prezentoval vlastně postup toho sekvenčního vyhodnocení a ten proces v těch 4 fázích. Stavebně historický průzkum proběhl celý terénní práce i vlastně vyhodnocení v průběhu roku 2010 a poskytlo první vlastně vstupní data pro ty další práce. Jednak se podařilo rozfázovat tu vrcholně barokní výstavbu do 3 etap, vlastně identifikovat postup té vrcholně barokní výstavby, což se ukázalo být klíčové potom pro sledování jaksi postupu demolice té středověké zástavby. A zároveň v suterénu, to je to červené na tom spodním obrázku, jsou ty červené struktury, zároveň v suterénu západního křídla prelatury se ukázaly prostory evidentně středověkého původu, které upozorňovaly na to, že budeme skutečně mít možnost řešit problematiku podoby toho středověkého kláštera. Zjišťovací archeologický výzkum v letech proběhl terénní práce v roce 2010, zpracování na jaře 2011 do nálezové zprávy. Vidíte tam ten rozsaxon, to jsou ty oranžové. To zelené pro srovnání je veškerá archeologická aktivita provedená v areálu toho kláštera do doby zahájení našeho projektu. Vidíte, že je to velmi
velmi málo, to poznání bylo spíše podprůměrné na to, co je v České republice zvykem. Pokud jde o výsledky, ty vidíte vlastně na tomto interpretačním obrázku. Poprvé jsme vlastně narazili na základy toho středověkého konventu na někde v jižní části ambitu, tak jak jsme to předpokládali, pokusili jsme se rekonstruovat vlastně tu prostorovou strukturu, je to tam ještě ve variantách A, B. Podařilo se zjistit těmi sondami příkop zpočátku kláštera, který ohrazoval to, ten tzv. Vnitřní konvent. Zjistili jsme to písmenko E, neznámý středověký objekt v prostoru toho klášterního nádvoří. A konečně jsme identifikovali, že vlastně ten vrcholně barokní konvent je takovým velmi zajímavým způsobem založen do nivy říčky Teplé, která byla, čemuž tam proběhly velmi rozsáhlé terénní úpravy a taková různá stavebně technická opatření. Tak, první etapa záchranného archeologického výzkumu v letech 2011 až 2013, která se vázala především na objekt prelatury a západní část konventu, byla velmi úzce svázána s realizací hydroizolace toho objektu, to znamená, odkrýval se především plošný odkryv podél vlastně vně té budovy a plošný odkryv podlah suterének. Zase nálezové zprávy byly zpracovány velmi rychle, nebo už vlastně částečně v průběhu těch prací byly zpracovávány. První část nálezové zprávy dokončena v červnu 2012, druhá závěrečná část v březnu 2013. Výsledky, vlastně to druhé, třetí sekvenční vyhodnocení toho výzkumu, tak aby jsme se zorientovali v těch datech, navazuje na to předchozí. Je vlastně více specifikován rozsah toho příkopu z počátku kláštera, který skutečně velmi těsně ohrazoval ten vnější konvent. Prohloubili jsme vlastně poznání těch základů toho středověkého konventu. Už jsme si byli jisti, že máme dokumentován vlastně průběh jižního ramene ambitové chodby. A ty dva zbývající výsledky vyvolaly ty další doplňkové otázky. Identifikovali jsme něco, co jsme nazvali předklášterním horizontem, a to rovnou v podobě dosud neznámé románské sakrální stavby v prostoru před západním průčelím nebo před jihozápadním průčelím prelatury, která zanikla velmi brzy, v písemných ani konkrétních pramenech u ní nebylo ani stopy, čili velmi významné zjištění toho takzvaného předklášterního horizontu. A konečně, a to je zase ta předbarokní raninověká fáze identifikace vlastně předbarokní budovy prelatury v tomto prostoru částečně dochované suterény. Tak, poslední závěrečná vlastně poznávací etapa, druhá etapa záchranného archeologického výzkumu, která se rozvinula vlastně, nebo byla vyvolána těmi zjištěními především vlastně přeprojektováním nebo změnou řešení té hydroizolace objektu, tak aby ty významné zděné struktury z té první stavební etapy mohly zůstat zachovány. To znamená, rozvinul se odkryv dvora prelatury a odkryv před západním průčelím. To souviselo všechno se změnou koncepce té hydroizolace, tak aby ty cenné památky odkryté nemusely být prostě odstraněny a přitom došlo k tomu řešení toho problému, který tam byl. A konečně celá řada sond v tom vnějším prostoru kolem konventu a prelatury, které převážně souvisely s rekonstrukcí komunikací a s vybudováním potřebné infrastruktury pro provoz toho objektu. Terénní práce od ledna 2013 do května 2015 vlastně zase průběžně už zpracovávané výsledky, ty nálezové zprávy byly vydávány už od prosince 2014 a poslední potom na konci roku 2015. Posun poznání vlastně při tom posledním závěrečném sekvenčním vyhodnocení, které bohužel už není publikováno v té předběžné zprávě,
zase posouváme poznání té středověké zástavby z toho středověkého konventu. Podařilo se hlavně tím odkryvem celého dvora prelatury a před západním průčelím ověřit a vlastně v podstatě rekonstruovat celý půdory středověkého konventu a přinést velmi podstatné prameny k rekonstrukci jeho architektonické podoby. Máme na mysli především mimořádný rozsah článků z té zbořené ambitové chodby. Některé výjimečně in situ, naprostá většina druhotně uložená, které jednoznačně dokládají, že ta středověká stavební fáze kláštera je současná s tím opatským chrámem, který je románsko-gotický, to znamená třetí desetiletí 13. století, někdy mezi 1220-1230, tam probíhá velmi rychle jak výstavba toho opatského chrámu, tak k němu na jižní stranu připojeného konventu. A konečně jako další zjištění, zase jako neočekávaná, která s tím souvisejí, před západním průčelím toho opatského chrámu bylo zjištěno pohřebiště. Pohřbívání na něm končí někdy kolem roku 1300 a konečně v tom hospodářském dvoře byla zjištěna další neznámá středověká stavba, zřejmě vymezená nějakým ohrazením příkopovitým, které by mohlo souviset s původním vymezením klášterního hospodářského dvora. Tu stavbu pracovně můžeme dát v souvislosti s kaplí všech svatých, která je zmíněna písemnými prameny ve 13. století. Tak, já bych se jenom pokusil na závěr shrnout to, co považuji za nejdůležitější na tomto projektu. Zvolili jsme vlastně hned na začátku při tom nastavení tu sekvenční metodu vyhodnocování, která, doufám si říct, nám umožnila si udržet přehled v tom velkém počtu dat, které byly vesměs jako velmi rychle zpracovávány, to znamená procházely rukama poměrně velkému počtu lidí a zároveň udržet tedy nějaký jejich přínos pro to naplňování toho původního výzkumného záměru. Za velmi podstatnou považuji, že ta metoda toho projektu a toho nastavení umožnila velmi dobrý výsledek z hlediska péče o historické dědictví, nebo chcete-li z hlediska památkové péče. A především to, že se nám podařilo i díky tomu jako rychlému způsobu zpracování skutečně předávat ty výsledky toho výzkumu průběžně investorovi ve velmi reálném čase, tak on mohl velmi dobře reagovat změnami toho projektu, které ještě v tomto konkrétním případě si musel jaksi odůvodnit z hlediska čerpání evropských dotací. Všechno to se podařilo a vlastně, když ten objekt dneska navštívíte, tak zjistíte, že je to vlastně areál, který obsahuje několik zpřístupněných archeologických památek. Ty věci jednak zůstaly teda zachovány pod povrchem, tak jak s tím ten původní záměr obnovy nepočítal, a jednak se ještě část z nich podařilo vlastně prezentovat veřejnosti v tom obnoveném objektu. Myslíme si, že velmi důležitým předpokladem pro to, aby to takhle fungovalo, je skutečně jaksi ten rychlý management informací a nastavení nějaké cesty pro jejich komunikování s dalšími účastníky té stavební obnovy. No a dva poslední body. Vlastně tím oborově důležitým výsledkem je to, že ten mimořádně rozsáhlý fond dokumentace z těch 460 sond je v podstatě obratem velmi brzy po dokončení těch terénních prací vlastně zpřístupněn ve formě nálezových zpráv a nějakých dílčích publikací. Je možno s ním dále pracovat. Samozřejmě, jakož to je několikrát zaznělo, mimořádně rozsáhlý nálezový fond, nemám to kvantifikováno, ale třeba jenom ty architektonické články vyjmuté, tak jsou dvě velké místnosti v depozitáři, jenom prostě pro uložení těch architektonických článků. Je samozřejmě problematický jeho osud, protože ten rozsah toho nálezového fondu je takový, že žádná ze sbírkotvorných institucí v Karlovarském kraji nemá potřebné kapacity k jeho uložení. Zatím je samozřejmě v naší
naší péči a je jeho vlastně finální tedy ošetření bude určitě jaksi zátěží pro vlastníka, pro Karlovarský kraj. To je vše, děkuji vám za pozornost.